Zdušte všetci, zdraví vás, radost z Ostravy u dalšího videa z Minecraftu a u dalšího dílu z naší série Eyes of YouTube. V první řadě, než se půjdeme kouknout, kde najít další hrob, který už hledáme dva díly, by jsem se chtěl omluvit za to, že o svátcích nebyly videa, ale já si teda doufám, myslím, že to všichni chápete, že jo, prostě byly svátky, že jo, prostě svátky, to je mír, klid, že jo, rodina a tak dále, a tak dále. Takže já doufám, že to chápete, že nebyly videa, ale celkem mě dost štve, že jsem vám o tom nějak neřekl nebo něco, protože jsem vás asi měl informovat, že jo, ale prostě nebyl čas, musím to tak říct, po tom našem ostravském stylu. Že to tak opravdu bylo. Opravdu nebyl čas, musel jsem nakupovat dárky a všechno, ale to si povíme ještě dneska v průběhu videa, protože dneska se budeme bavit hlavně o tom, jak jste to všechno prožili a tak dále. Ale ještě bych vám teď chtěl popřát všechno nejlepší do nového roka, že jo, ať si plníte své cíle, ať jste úspěšní a tak dále. Jako já si myslím, že od nějakého cipa, který má 80 odběratelů a prostě se na něho jako koukáte, že vám je to úplně jedno, že vám to přeju, že vám to přáli mnohem, jak bych to řekl, významnější osoby ve vašem životě, takže ode mě je to jenom takové prostě taková slušnost, abyste jako věděli, že i na vás myslím. No, ale dobré, budeme se určitě ovšem ještě bavit, ale hlavní cílem tohoto dílu je prostě už najít ten hrob. Já vím, hodně lidí mi psalo, kde přibližně bych to měl hledat, někdo by tam psal, to byl někde creeper, co? Kde se schováváš, hajdaláku jeden? Někdo mi psal, že tady, já jsem to tu vyčistil, myslím v nějakém tom díle, normálně jsem to tu prokopal všecko, nic tu není, prostě tady není šance, že by ten hrob byl. To se na mě nezlobte, ale tady opravdu, ale opravdu není. Ale hele, dobré, ještě umím hrát Minecraft, protože jsem ho dlouho nehrál. Tak ne, no, už jsem to zapomněl. Tam nahoře taky nic není, tam jsem se taky koukal a nic tam prostě není. Takže tady to není. A já to vím, že to tady není, protože mi jeden kluči napsal do komentářů, co to mluvím. Mi psal do soukromých zpráv a řekl mi, že na 100% se to nachází v okolí tady toho mostu, jak tady je. A já jsem si to myslel, ale... Jo, takže se tam dneska mrkneme a musíme to už konečně najít prostě, jinak žilina jako nic se neděleje, jo, ale jako prostě dneska už prostě třetí díl, co jsme tady, a už by bylo opravdu dobré, kdyby jsme to našli. Hele, tam je skeleton, máme šípky? Máme šípky. A tam je plno těch, a já to půjdu zneškodnit, já jsem totiž velký hajdák. Počkej, ono to je, to bude ještě legrace, ale... No. Je tam hrob, nebo se mi to zdá? Hele, já nemám ten. Jo, je to. Hej, on tam fakt je. Tak to si ze mě děláte legraci, že to bylo tak jednoduché, my jsme tady normálně hledali 320 let. No tak to je hodně. Hodně mě to překvapilo, že to najdeme tak rychle. Myslím, že se tady budeme kopat. Je to cca někde, ještě psi. Synku, prosím tě, ještě jedno do mě střelíš a já ti taku navalím. Že ty kosti, které máš ty vole na sobě, ti spadují dolů. No, co je pod námi? Zkusíme si to prokopat. A ještě k tomu nemám ani to, víte co myslím, lopatku. Mám lopatku, nemám lopatku, nevadí. No dobré, začneme trochu mluvit o těch svátcích, co je na to. Jako, protože dnešní díl bude takový oddychový, protože to oko už máme vlastně na svůj dosah. A potom si zajedeme domů a ještě to, si uděláme pořádky. No jo, začneme mluvit o těch svátcích, že jo, takže Vánoce, no. Já nevím, jak vy to prožíváte ty Vánoce, ale já teda už jako moc ne. Jako jasné, že si dám kapra a všecko, ale jako dárky nějak, že bych prožíval. Oh, fuck. Dobrý den, pánové, vy jste dneska úplně hodní, víte o tom, takže mě moc nezlobte mě. Hele, ale ty jako, synku, víš, co jsme si řekli včera? No. Ale hoši, už mě tady, dobrý, všechno OK. Dobré, no, našli jsme to, dobrý. Počkej, tu zneškodníme ty spawnery. Tak, žádné spawnováníčko už nebude, pánové. Jo, ty Vánoce, no já je teda už jako moc neprožívám. Jak jsem byl malý, tak jsem to strašně, jako dárky všecko. Ale teď se mi vážně prostě osvědčilo, že hlavně je fakt ta rodina. Jako vím, že to je takové stereotypní a že to říká každý, ale je to opravdu tak. Takže tak, no. Ježíšek 1, ano, fyzicky nesnesl sadomaso od Goga a skonal. O, pánovi, vy se to nějak rozmnožujete? Co?
To je někde Spawner určitě. No, a skonal. Budeme, jasné, to už známe. Tak, otevřeme, oh, maso, super, to se bude hodit, bohužel ne, teď nemáme. Tady máme nějaké hajdalakoviny. Tak to tam naházíme, tohle nechci, tohle nechci, tohle chci, tohle na sto. Počkej, a to byl nějaký obrazec a vypadá to jako penis. Ano, jako penis. Dobrý, zatím nás to nic nežere. Oko Ježíška, dobře, dobře, kostičky si vezmeme. Kůžičky si nechte. To nechte pro pana Hrušku, pro pana Hrušku znovy. Nadívané kuřecí kůžičky potřebujeme samozřejmě tyto senzační šmakulátky. Kůžičky, fakt, já to nežeru teda. Synku, pojď sem. Super, dobrý. Máme ty masa, takže se najíme konečně nějakých opečených steaků. Už jsme tady jedli, jak neandertalci, syrové maso. Takže dobrý. Tak, jo, no takže to bylo Vánoce a Silvestr. Jak jste prožívali Silvestr? To mě spíš více zajímá než ty Vánoce, protože ty Vánoce já už fakt jako moc nějak neřeším. Ale Silvestr mi určitě napište do komentářů, co jste robili, jestli jste chlastali, protože já jsem celkem chlastal a už asi nikdy nebudu, je to fakt k ničemu to chlastání. A jako zažil jsem celkem jako super Silvestra. Nebudu tady říkat podrobnosti, ale bylo to opravdu super. A dám vám fakt radu, moc nechlastejte, jenom výjimečně, asi jako na Silvestra si zachlastejte, ale nechlastejte moc pravidelně, protože vám bude tak špatně. No, to poznáte sami někteří, no, když jste ještě nechlastali. Tak, ale jako určitě, jako občas si zachlastat, není to špatné, no. Tak, super, takže další lokaci máme za sebou, Míru milovaná smrt máme za sebou. O, tam je Creeper, tam se mi to nelíbí. Drogový ráj, jasně, odtamtud jsme přišli, OK. Díra do světa tam taky. A vybuš. Aha, my jsme tady vlastně už prošli všechny lokace, tak to je super. A našli jsme, a kde, ale teď počkejte, teď, kde je, jo, a tam je další rozcestí. A víte co, dneska se půjdeme ještě pojat do další lokace. Když byly ty svátky, když nebyly videa, tak dneska to dáme ve velkém stylu, kurde. Počkej, synku. Hop, hop, seš mrtvej, super. Dneska to dáme ve velkém stylu, zajdem si dom, trošku si dáme nějaké věci, trošku to tam prošmejdíme a tak dále. A půjdeme se pojat do další lokace. Fakt už dlouho nebylo video, tak dneska, a to aspoň tak trošku máte vynahrazeno. A doufám teda, už jsem teda fakt dlouho nenatáčel, když jsme tak dlouho nenatáčeli, vlastně to už jsem teď řekl. No, já teď úplně blábolím úplně hovadiny, ale to moc neřešte. A jako ale zatím to komentování není podle mě moc špatné, ale i když už jsem byl jako i v lepší formě, to musíte uznat. Tak, synku, a ten pavouk mě bude chtít zežrat ze zadu, že jo, to je úplně jasné. Tak, hop, hop, máte po ptákách, pánové. Tak, musíme rychle dojít domů. Teď zase nevím kudy, já už jsem to totiž dlouho nehrál a fakt nevím. Jo, my teď musíme jít, jo, to si pamatuju, že tady je takový krásný obrazec, takže tudma. Jasně, a tam už bychom, proč jsem vyhodil meč? Jen tak jako by do oko, ho? Nevím proč, dobrý. Jo, tudma, že? A teď doleva a měli bychom být na prvním rozcestí, pokud se nepletu. Ano, přesně tak, je to super, je to fajn, fajnový. A můžeme si enchantnout další nějakou hajdalákovinu, což si určitě enchantneme, to bez pochyby. Tak, jak říkám, zajdeme si domů, vezmeme si nějaké věci, no, máme celkem dost jako věcí, jako takových ceností. Takže tak, no. Ale opravdu mi napište do komentářů, co jste dělali. I Vánoce napište, prostě, co jste dostali. Já vám taky můžu říct, co jsem dostal. Moc toho nebylo teda. Ne, no, bylo toho dost, ale jako takové nepotřebné věci strašně. Ale jako já ty dárky jako moc neřeším už, fakt, že ne. Je to spíš takové jenom takové symbolické. Spíš jako opravdu, že je to volno. Já spíš mám to, rád to volno z té školy, i když jako škola je prostě, jako mám rád školu. Můžete si říkat, jako, že jsem blázen nebo co, ale ne, škola je prostě to je vzdělání a vzdělání je v životě podle mě jako to nejdůležitější, jo, abych řekl pravdu. No. A prostě bez vzdělání jste úplně dneska s prominutím v takže. Takže tak, no. To jsme se ale zase úplně dostali někam jinam a jo. No a určitě mi napište, co jste dostali. Takže já jsem dostal nový mobil, to bylo už jako hodně potřeba. Jsem tady měl starý Sony Ericsson, dobrý. Něco jak nejfake svoji starou dobrou Nokiu. Jakože vážně fakt. A potom jsem to dostal úplně nové příslušenství k mému počítači. Ne nový počítač, ale nové příslušenství, novou obrazovku, novou myš, novou klávesnicu. Ale to až za chvilku. Teď si jdeme uložit další oko, oko Ježícha. Už máme raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm očiček. Takže už jenom čtyři lokace nám zbývají.
No vlastně jenom tři. Nebo čtyři. Bo my jsme v jedné byli a tam nebylo oko. Takže asi, no čtyři oka nám zbývají. No, tak uvidíme, jak to dopadne. Ale čtyři oka, už se hodně blížíme ke konci. A ten konec by měl být fakt celkem dobrý, no. Jo, takže dáme tu nějaké ty hajdalákoviny, tohle, OK. No jo, dostal jsem teda to, tu novou klávesnicu, novou myš a tak, potom jsem dostal samé ty spreje smrdící, však to znáte, určitě všichni kluci, no všichni ne, někteří to vůbec nepoužívají, ale já to používám celkem jako často a já už klikám úplně na jiné věci, než chci. Já to používám celkem často, hodně, takže to bylo potřeba. A potom nějaké maličkosti, prostě to znáte, že jo. Jo, prostě nejsem jak Adam Mícha, že musím dělat video, co jsem dostal na Vánoce, to fakt ne. Nevím, jestli to dělal, ale myslím, že jo, no. Dáme si úplně ty masiečka, co vy na to. Tady máme ten lektvar svížnosti, který si u sebe určitě ponecháme. To tu můžu hodit a... Ježi, já vůbec... No, nějak to tu naházíme, ty to vůbec nebudu řešit. To tu dáme, to tu... Máme ten fajný mečík, takže to tu můžeme všecko dát. No, dobré. To tu dáme. Bloky jsou tady. Tak, už se to tam i nevezme. Víte co, já si to zase za kamenou si to zase protřídím pěkně. Nebudu vás teď tady nějak zatěžovat, nějak moc tady, že budu třídit truhly. To tu chci dát, jo, dobré. A teď bych potřeboval ještě lopatku, ale potřebujeme tyčky. A tyčky jsou kaj, tady. Super, uděláme si dvě lopatky a sekírku, no, sekirka se taky občas hodí. Tak, no a když sekírky, tak dvě, že jo. Nejsme žádné masla. Tak hop, želízko sem, to tady. Tak, dobré, knížku nevím, proč tady mám. Tak, ještě budeme potřebovat bloky, takže to si hned tady zajdeme. Nemáme nějaké bloky, no, normální, jako. To si můžete, máme dřevo, ale to se mi moc plýtvat nechce. No, vezme tu hlínku, dobře, no. A luk, tyjo, máme tu luk, tady. Kolik máme šípů? Vidíte šípy? Tady nejsou šípy. Tady taky jsou šípy, nejsou šípy. Já nevidím šípy, ale vím, že jsem měl šípy, ne? Sakra. Nebo jsem úplně... Já jsem slepý, počkej, to není šíp. Tady 9 šípů, no. Jako... Lepší než nic, zase jo. Jo, a nemáme brnko, takže si jdeme nějaké brnko sehnat. Máme bodky máme, ale máme železné bodky. A my chceme diamantové bodky, takže si dáme diamantové bodky. A máme tu ještě nějaké, jo, tady máme tuhle, takže to si určitě taky na sebe navlíkneme. A nemáme gaťata, co máme? Nemáme, takže urobíme, nevadí. Železa máme, no, už asi nebudem chodit nějak těžit nebo něco. Protože máme všeho dost, to jsem nechtěl. Tak, super. Tak, máme všecko, co vy na to? Ne, nemáme, ještě papání. A papání si vezmeme hodně, protože v minulém díle tyho jsme byli ale my nemáme moc jídla, když se tak na to dívám. To co, vezmeme ty stejky a ještě nějakých pár těchhle. Radši víc než míň, však mě znáte. No, tak, super. Takže já si myslím, že jsme celkem dost dobře připraveni na další výpravu. A ještě si něco enchantneme, ať to. Co si enchantneme, co? Já nevím. Meč nechci, meč máme. Nějaké brnko, víte co, já bych si chtěl tady tohle omenčantit, tady vypadá, to bude pěkné, ne? Ale ne, to radši bude lepší železné. Tak, dáme to semka. Tak, hned první, aha, nerozbitnost 3, tak to. Ale tak vezmeme si to místo tady toho, že jo, aspoň nám to déle vydrží. Dobré, já myslím, že už můžeme jít, už není čas na zbyt. Tak, protože už natáčíme, nevím, nějakou tu 10-15 minut určitě. Nevadí, že je noc, to se vsákne. Tak no, takže tak, super. Tak, oh, tyjo, tolik zombíků, Kristus Nazarecky. Mimochodem byl jsem ještě, jel jsem do Plzně na týden, takže jsem opravdu neměl čas natáčet nějak videa. Prostě jakože nebyl čas, jo, vůbec. Takže, ale fakt se omlouvám. Je mi celkem líto, že se vám to jako nějak nezdělil, jo, ale jak říkám, určitě jste to beze mě přežili, určitě jste se dívali na ty všechny speciály, které vydávali vaši oblíbení slavní let's playeři, nebo youtubeři, takhle.
Takže určitě jako jste to beze mě přišli, že? Myslím jako, že nebyla žádná krize, že někdo jako dostal infarkt nebo něco takového. To myslím, že vůbec. No. Tak, teď aby jsme šli správně, ty jo. Já myslím, že to zvládnu jako nějak. Ještě nejsem ožralý, ještě jsem v pohodě dneska. Ale uvidíme, no. A dneska zkusíme ještě najít další oko teda. Ale kdybychom ho nenašli, tak to vůbec nevadí, protože máme ještě před sebou plno času, že jo, jako nějak nehodlám, jak končit tento rok. No a taky bych chtěl shrnout tento rok, že jo, to je taky celkem dobrý nápad, protože jsem už rok na YouTube, myslím na 100%. 100%, myslím. No a jak bych to shrnul? No, já jsem teda hodně upřímný člověk. A já jdu, a jdu blbě, to vám taky můžu říct. Ne, já jsem upřímný člověk a nevím, kud má jít. Aha, já jsem... Jo, jdu dobře, já nevím. A jsem hodně upřímný člověk a jako říkám to všechno jako tak naraz, takže a nechci, aby to jako znělo nějak, jo, jdu dobře. Aby to znělo nějak namyšleně, ale já si myslím, že jako bych mohl mít klidně víc odběratelů. Protože dívejte, já třeba, já to jo, počkejte, zase úplně odbočuju, to nevadí. Já totiž jsem se rozhodl dělat takovou jednu věc, že tak jako dvakrát týdně, taky to můžete třeba někteří z vás zkusit, zkuste to taky. Dvakrát týdně prostě napíšu na vyhledávání na YouTube Minecraft první díl a prostě mi dám do filtru, jako že to bylo vydáno dnes, anebo poslední hodinu a dívám se na začáteční videa některých lidí. A potom ty videa, podívám se na něho samozřejmě, někdy je to opravdu jako o nervy, že už prostě na to nemám a musím to rychle vypnout. Ale někdy to zase není takové hrozné. A okomentuju to, nějak tomu člověku zkouším aspoň trošku poradit, že jo. A zatím to teda všichni vzali dobře, ti, kteří odpověděli. Takže to jsem taky rád. Jo. A jo, a proč to říkám? Jo, říkám to proto, protože... Nevíte, proč to říkám? Jo, proto shrnutí toho roku. Jo, a jak prostě tak jsem se jako díval, že jo, jak kdo si vede. A normálně jsem se díval a byl tam synek. Myslím, že znáte asi takové ty, nechci říkat děti, prostě ty lidi, kteří mají ještě, nevím, třeba 8, 10, 12 let a natáčí prostě na Minecraft, jo? To je v pohodě, já to beru, já ty lidi uznávám a připadají mi jako úplně na stejné úrovni, jako jsme my. A prostě jak se na ně tak dívám, tak mě zabijí zombici. Ale to nevadí. Já se na ně prostě tak dívám a třeba se dívám na synka, který jako, řekněme to takhle, myslím si, že ty moje videa jsou kvalitnější než jeho a má prostě 200 odběratelů a nechápu, jak to ten synek zrobil. To prostě nepochopím asi nikdy, jo. Asi nevím, jestli jsem nějaký zvláštní nebo co. Ale nevím, no. Uvidíme, uvidíme. Tak jo. Jsme na čtvrtém rozcestí, už si to ani nepamatuju, ale to nevadí. A máme tady jenom tři lokace, takže podle mě to jedno oko bohužel nebudeme mít, ale to nevadí. A máme tady na výběr tři lokace a já už jsem si tak jako v hlavě, když tady blábolím hovadiny, už jsem si vybral, protože to máme Hollywood, Nether a Černé doly a já si vyberu Černé doly, bo jsme z Ostravy, že jo, a kam jinam bychom měli jít než do Černých dolů. Tak, jdeme do další lokace. Nebojte se, jako budu dál schronovat ten rok, jenom se to... Oh, shit, tady se mi to nelíbí, tady se mi to nelíbí. Jestli se vám to líbí, tak zvedněte ruku, ale mně fakt ne. To bude past. Plně jasná, dívejte na to, jo. Ta čarodějnice umře za chvilku. Se nemusíte bát. Ale, to jsou jedoví pavuci, ale my hrajeme... Ne, nejsou. Já hraju na lehkou, jo, takže to je fajné, ale... Tam vidím... Creepera. Co? Radši to... ty pavučiny, to nesnáším. Ty pavučiny úplně nenávidím. Úplně, ale fakt. Jdeme dál, ale připadá mi to tady takové strašně míru milovné. Ale je zase dobré, že oni se to do toho taky zasekávají. Nebouchejte, pánové! Oh, to je zlé vždycky, když se tak zaseknete. Dobrý večer! Dobrý večer. Dobré. Žijem, ještě žijem, Rado. Žijeme len raz, jako, rozumíš? Tak, co to máme dál? Žádná skrytá truhlička zatím, vypadá to strašně, všechno strašně stejně. A spawny jsou tady taky, jak můžete vidět. Oh, shit. Hlavně do těch pavučin moc neskákat, jakože,
bez hamby. Tak, bouchni si, přesně tak. Hele, zničím ten. Nebo on si to může zničit klidně sám, že jo, proč pak by ne? No, zatím jsem ztracen a nevím, kde co je. Au, hajzle. O, oh, ale tady to je strašně velké, já už jsem ztracený, já nevím jak vy. Ale já teda jo. Umři, super. Celkem jako jsem do toho fakt zažraný, jako jo. Počkej, půz mě. A je zle. Takové by to nějakou truhličku nebo něco, ale já se vsadím, že tady nenajdu ani jednu. Protože tady je to strašně takové nepřehledné a já nemám rád nepřehledné prostě místnosti a nic. Jako buď mě pus... no. Tak. Jdeme dál. Au. Jdeme dále. Za Endermanem nebo někam, kde to vypadá zajímavě? Já teda bych radši šel někam, kde to vypadá zajímavě. Já nevím, jak ví. Ale já jo teda. Bo tu je voda, že jo? A voda je známka... ou, života. Aspoň myslím, že to je známka života. Já myslím, že jo. To je nepříjemná. Nepříjemná záležitost, tady tohle. Když se zaseknete a z boku do vás šijou dva sky... no tři. Počkejte, pánové, já se musím najest. Počkejte. Tak. Tak, hodní, pánové. Musíme to osvětlit tady, to je jasné. Tak, jak to tam vypadá? No, moc dobře ne. Fuck you, bitch! Dobrý večer, pane. Vy jste dneska tak hodný. Podívejte se na sebe. Musíme se uhasit se potřebujeme. Já vás taky mám rád, strašně všechny moc, vás miluju a nikdy bych vás nezabil. Víte o tom, že bych vás nikdy nezabil, ale vy mě... očividně ano. Já žiju. A jsme u hrobu. Gej! Ještě jsem jako nikdy neměl infarkt, jo, ale už jako začínám tady trošku mít podezření, že jo, asi chytnu za chvíli. No tak to je super, už jsme našli hrob, že jo, ale nevím, jak se odsud dostaneme, absolutně to netuším. A víte co, necháme si to do dalšího dílu, ať se trošku takový napjatí, to jako já moc jako často nedělám, že to jako takhle vás to vypnu v té nejvíc jako napjaté chvíli, ale dneska to tak uděláme, že jo. Proč pak by ne? Takže ještě jednou bych vám chtěl popřát všechno nejlepší do nového roku 2014, abyste si splnili své sny, své cíle, abyste se hlavně vzdělávali, jo, to je jako hlavní, že ano. A pokud se vám tohleto videjko líbilo, tak určitě nezapomeňte dát lajčíček. Pokud mi chcete cokoliv napsat do komentářů, tak určitě napište. Určitě budu rád, že mi tam napíšete, jak jste prožili Silvestra, Vánoce a vlastně celé svátky. Ale hlavně se mějte pěkně. A uvidíme se u dalšího videa z Dur. A ještě moc nechlastejte.